Přátelé, vítám vás u nové epizody Stellaris. Tak, musím se vám omluvit, neboť minulý díl se nenahrál, respektive on se nahrál, ale nahrál se beze zvuku. A to se mi fakt nechtělo zase jako publikovat. Takže, abych vám to shrnul. Na K jsme vytvořili armády vesmírných mariňáků, takřka doslova, geneticky upravení válečníci. Kolonizovali jsme novou planetu, Soval. Plánujeme novou válku proti Frubralavům a taky máme na čase lehce upravit design našich lodí. Respektive máme nové disruptory, což je něco, co se prostě musí mít. Už minule jsme mimochodem lodě trošku upgradeovali, ale nebyly to žádné velké věci. No, to bychom měli, pozor. Tak. No a dnes nás taky čeká to, že budeme muset připravit tak dvě nové typy bitevních lodí. Hned se na to podíváme taky. Takže hezký. Nádhera. Výborně. Tak, první bitevní loď bude třída AN. A bude mít speciální sekci. No. Dáme to takhle. Bude mít totiž tady ten emitér, který má šanci zasáhnout prakticky cokoliv, kdykoliv. A zároveň projde štítem i zbrojí, což je výborná věc pro nás. Víte co, tohle bude taková specializovaná loď, uděláme ji spíš jako letadlovou. Tak, to bude lepší. Když tak nad tím přemýšlím. Obecně to bude loď, co bude procházet obranou, tam kde to půjde. Tak, žádná krize tady. Rakety, no bude to loď, co se bude držet trošku dál, tak možná ano, jednu. No a jdiš. Ale jo, uděláme to tak. Tak, nádhera, nějaké ty štítečky. Hezký. Dobře, tak bez jedných štítů to nevadí. Jo, to už je taky moc. No tak nic. Tak, přátelé, bitevní loď třídy AN. A ještě uděláme jednu. Tak, bitevní loď. Vydržte. Ta bude pořádná. Tak, dáme jí megakanón. O, to je krása. A pořádný děla. Nic víc. A to bude loď třídy Ipatos. Měla by vystát hodně, co se týče zranění. Tak. To by úplně nestačilo, což? No dobře. Fajn. Tak jo. Je to teda s energií trošku přestřel. A jo, my nemusíme mít, když to bude takhle. No tak to je dobrý. Tak to je nádhera. A první, co uděláme, bude tady upgrade flotily. Ten není drahej, to bude chvilička. No a já bych do výzbroje zařadil pět nových bitevních lodí. Tak. Jedna, dva Aeny. To bude hezoučké. A tři Ipaty. Jedna, dva a nádherná tři. No prosím. A ono to ve finále ani moc nebolelo, že jo? Teda takhle, nás nebolelo. Ty lodě budou za chvíli hotový a pak to bude samozřejmě bolet Frubralavy, to já jako nepopírám. To by ode mě byla strašná, nechutná... kde máme lodě? Ano, tady. Tak, první invazní armáda. Výborně. Tak.
Tak, poleť, invazní armádo, připrav se na Gauzor. Respektive na Gauzor Prime. Tak a druhou tam zatím ani nebudeme posílat, já bych to asi nehrodil. Ozbrojená torpéda, to je hezké, ale dobrý. Co je gigakanon? Ježišmajera, no gigakanon se nám líbí, ale je to teda poměrně drahá technologie. A nespěchejme. Kinetická baterie taky vypadá hezky. A hezké věci, větší... Jo, budeme se lépe adaptovat na nová prostředí, na nových planetách, to je hezký. Ale já bych šel sem zatím. Tak jo, vzorce myšlení, jasně lidi, to víte, že jo. To není tak, že bychom vás nenáviděli, to jenom prostě jsme zklamaný životem. Tak, Gauzor, doufám, že má základnu. Nemá. No, bude mít základnu, jako ne, že ne. Tak. No, ale já si myslím, že jako v zásadě, až přijdou ty bitevní lodě, tak je na čase zahájit válku. Hele, máme spoustu energie. No, to si teď necháme, to se bude ještě hodit. I když, moment, známe nějaké umělce, známe. Kolik by nás stálo, kdyby jsme byli vaším patronem? No tak do toho jdeme, 25 a 25, to je nic. Prosím kluci, budeme vaším patronem, to víte, že jo. Známe ještě nějaké umělce? Neznáme, no nevadí. Co nějací kurátoři, třeba tyhle vypadají hezky. Dobře, co byste nám řekli? 5000 kreditů... Za velký bonus k výzkumu, no Ježíš Maria, velmi rádi kluci, děkujeme. Od vás radši ne, to si ještě necháme, no a tady, když už jsme u vás, tak bychom rádi nějaký kus umělecký. 1000 minerálů, no tak to je nic. Tak. A uděláme ho na K místo něčeho. Ještě nevím místo čeho. Ideálně místo nějaký strašný zbytečnosti. To třeba místo... No tady nic není zbytečného. To je problém, ale rád bych ho tady měl. Místo jednoho dolů? Asi jo. Ale kam pak můžeme pracovat ty roboty? Jo, jsem, dobrý. Tak, hezký. Můžeme taky vylepšit trošičku ty laboratoře, co jsme přednedávnem dělali. No. Tak. Tak, to je hezké. No, ono to celkem jde. Přímě řečeno, nemáme si asi na co stěžovat. Jo, vidím, že jsme pak už těch laboratoří tolik nedělali, ale hleme se. Nevidím důvod to nevylepšit. Nevidím důvod nevylepšit úplně všechno, co jde. Tak, hol, když na to máme, tak na to máme. Co vám na to mám říkat? Tak. Hezky. A hezky. Tak, co pak to tu máme? Jo, výborně, to nás tolik nezajímá, teda mezi náma. Fázový disruptor, Ale jo, ještě dáme tady to. To se taky konec konců vyplatí nakonec nějakým způsobem zázračným. Tak ono se všechno vyplatí, že jo, to jako asi nemá cenu si tady říkat něco jiného, ale tak chápete mě. Tak. No a frubralávci, já to teda samozřejmě nedělám rád, jo, a vůbec mě netěší, že naše flotila právě dostala příkaz přesunout se do systému Gauzor. Dokonce upřímně řečeno, myslím si, že naše vláda je z toho dost v depresi, prostě, že nás čeká další válka s váma, to je strašná smůla a všechny to mrzí. A rádi bychom vám nějakým způsobem vyšli vstříc ve vašem zničení, ale bohužel tyhle věci se nedají uspěchat, no. Fakt mě to mrzí, hrozně mě to mrzí, neskutečně, ale jako nejde to jinak, no. Fakt sorry jako. Mrzí mě to. Tak, flotila už je u Gauzoru. Hoši, já vím, že máte i spojence. Je to od vás hezký. Mežbenové, Vravelivo, Varelvivové. Mežbenové? Taky? Jak zajímavé. No, kdo by nám tady mohl pomoct? Nikdo. No, vadí nám to vlastně, že nám nikdo nemůže pomoct mezi náma. Patetický jsou kluci.
Inferior, no, tak jako... Já jsem pevně přesvědčen, že to zvládneme. A budeme chtít Ofang, Tarambu a Tistru. To mi přijde jako taková docela dobrá věc. Prosím. Tady konečně osvobodíme tyhle lidi. Na Tarambě nevím, co uděláme. Osvobodíme Rihinary. Tak vlastně ten Ofang bychom teoreticky nepotřebovali. No, když my ho potřebujeme. No nic, jako váš stát stejně musíme zlikvidovat úplně, takže ono je to jedno, jako kluci, já nevím, co tu řeším. Takže. Aha. Ježiš, to se bude blbě hledat. Takže. Ofang, ano. Děkujeme, kuci. Taramba a Tistra. Taramba. A kde pak máme Tistru? To taky musí být naše. Výborně. To je ještě docela malá cena, co? No. A tak Kauboros. Kauboros, taky bychom ho mohli mít. Nebo Felzir. Feldazir. Možná, že jo. I když zase má cenu tu válku hrotit. Ale jo, má to cenu. Jdeme na to. Promiňte, kluci, mrzí nás to. Rádi bychom naše spory vyřešili jinak, ale život je těžký, nespravedlivý a vy jste parchanti, co zotročují cizí rasy pro srandu, takže řekněme si na rovinu, že ta sranda se vás vlastně moc netýká. Promiňte, mrzí mě to. Nechtěl jsem to takhle. A ani aenská rasa to takhle nechtěla. Prostě chtěli jsme se kamarádit kdysi, když si to pamatujete, vy jste nechtěli, no tak to jako úplně nevyšlo. Mrzí nás to prostě, ta vaše korveta je hezká. Fandíme, je krásně technologicky vybavená. Má torpédo, hele. Třeba někoho poškodí. Ale spíš ne. Já vím, promiňte. Mrzí mě to prostě. Nebudu se na to ani dívat, protože z toho prostě nemám tu radost a to potěšení. Tak, jdeme bombardovat Uva Vibafilav. Po druhé v těchto 5 letech. Promiňte, kluci. Fakt jsme to takhle nechtěli. Kéž by to šlo líp. Kdybyste se úplně vzdali, tak jako bysme byli asi ochotní říct, že jako dobrý, že respektujeme všechno to, jak se k nám chcete připojit, ale takhle to nejde. Omlouvám se vám. Tak, planetární opevnění už je skoro dole. A je na čase se zahájit invazi, není na co čekat. Není na co čekat, hledajte se, Vacegové přišli pomoct, to je od nich hezký. Tomu fandíme. No tak, tahle bitva je dost jednostranná. Sice se Furbralovové zkoušejí bránit, ale naši mariňáci to tady vydrtili ani nevím jak. Tak a nás čeká skok do systému Taramba. Pokud možno velice rychlý skok. Ano, docela rychlý skok, to se nedá popřít. No a jedeme na to, jako není tady na co čekat, vůbec. Jedeme bombardovat Furbralavové, mrzí nás to všechny strašně. Ale zatím naše válka začala poměrně slavně teda. Tak, co nějaký nepřítel tady odsud? Zatím ne, je to dobrý. Klučinům se do toho nechce, což já chápu docela. Tak, zdá se, že bitva tady pokračuje. No, prosím. Hotovo. Takže rychle na bombardování. O, hoši, Rihinarové, budete osvobozeni. Tahle planeta bude zase jednou patřit vám jakožto občanům slavného aenského impéria. Teď to vyznělo skoro tak jako drsně, jo, ale... fakt to myslíme dobře s nima. Podívejte se, jak si u nás všichni žijou, jo. To, jako já na vašem místě bych byl nadšenej teď. Respektive chápu, to bombardování asi není něco, jako z čeho byste měli mít ohromnou radost. Ale berte to tak, že... Je to vlastně za vaši svobodu, jo, to není nic, co bych si tady já vymyslel a není to žádná zlovůle, že vás tady bombardujeme, jenom potřebujeme zlikvidovat ty frubralavský parchanty, co vás tady okupujou. Tak, invaze začala, zajatce bereme,
I tak koukám, že to je docela masakr. Naši robotičtí vojáci, ajenští vojáci, banturiáni a mariňáci to prostě dávají. Tak. Armády nalodit. A nečekaně letíme do dalšího systému, do Tistry. Ježišmarja, oni tady mají lodě. No tak ale moment. Takže vememe jednu rivu, jeden nár, jeden kdrek, ještě jeden kdrek. Tak, pár korvet. Pár torpédoborců. Tak, a jednu, dvě bitevní lodě. Jeden Ipatos, jeden Bantu, jeden Tlalienok. To by mohlo být, myslím si, tak akorát. A ty pošleme jakožto vedlejší sbor sem. Admirál Budalkras mezi tím bude pokračovat v hlavním tažení. Tak, doufejme, že to není jeho poslední tažení teda, protože to je docela sympatiák. A už má svoje zkušenosti. Takže by bylo dost nepříjemné, kdyby to s ním nevyšlo. Tak, jak to vypadá? Můžeme? Můžeme. Jokanal. Tak, vedlejší flotila je tady. A koukám, že to dopadlo poměrně jasně a rychle. Takže podíváme se na furberalavské loďky. Jo, máme hodně minerálů. No, co se dá dělat? Sektory by je mohli využít ještě, když si myslím, že jsme je už zahltili dost. Wow, nezahltili. O, očividně jsme je dost nezahltili. No tak to je ale velice dobře, protože aspoň ty minerály najdou využití. Tady máte kuci, vy taky dostanete, není vůbec problém. No, prosím. Tak co pak potřebujete, umělci? Ajenská říče vás ráda vyslyší, protože díky vám vypadáme strašně cool a to je dobře. To víte, že dostanete dotaci. Tady máte, to je úplně v pohodě. Tak a možná, že sektor Vemol bychom mohli trošku upravit a udělat z něj sektor na výzkum. Tak, to mi přijde jako super nápad. Jo, kluci, to si sežerte. Tak, koukám, že tady máme pár menších bitviček, ale to je pozor. Pozor, velká nepřátelská flotila. Musíme pryč. Nutně musíme pryč. Pryč, pryč, pryč. Hoši sem. Moment, ne pryč, ne pryč, vůbec nic takovýho. My je tady musíme zdržet hlavně. Už letěj naši. Rychle kluci, zdržte je, zdržte je. Tohle musí vyjít. A no, tady bych nejradši jako zaútočil, ale to je... Zkusíme to. Aspoň by tam ty armády byly v bezpečí, ale jako nevím, jak to vyjde. Spíš to nevyjde. Spíš budeme muset rychle evakuovat. Nebudeme muset vůbec evakuovat. Jo, dobrý, jsme tady. Furberalavská flotila se chytila do takové, řekněme, příležitostné pasti. Úplně jsem nečekal, že to vyjde. Ale zase proti gustu žádný disputát. A když Furberalavové chtějí svést rozhodující bitvu, no tak jako jo. Tak já nevidím nutně problém. Já si myslím, že to dopadlo celkem hezky. A pod celkem hezky si představuju v tuhle chvíli to, že jsme naprosto zlikvidovali Furberalavskou flotilu. A ta už prakticky nic nenadělá. A jak se zdá, tak Jokanal byl osvobozen. Já myslím, že jako... Chápu, že ta válka ještě bude chvíli trvat, že jako to nevemu jen tak, ale budíš, no. Tak, rychle kuci, vyběžte sem. Ale copak? Jo, ano, invaze vyšla, to víme. Jo, oni útočej. Ježišmarja, kluci, to bylo od vás hezký, ale jako... Jste si neměli dělat škodu. Já si myslím, že jsme tady už jako pobátili dost Furberalavů a... Respektuju, že jste mi chtěli udělat radost další bitvou, ale nebylo to nutné. Jo, já myslím, že to fakt šlo i bez toho. Klonová komanda. Víc jídla, no to je hezké. Levnější válečné požadavky, ano. To bude v tuhle chvíli pro nás asi to hlavní. No a přátelé, myslím si, že tady hezky uprostřed války bychom mohli náš dnešní díl více či méně ukončit. Invaze na Vbindak bude asi poslední, co dneska stihneme.
a dopadne krásně, uvidíte, to vám slibuju. Bude to ta nejlepší invaze a Mexiko za ní zaplatí, takže dopadne to dobře, podívejte se, ta fortifikace padá velice rychle a naše jednotky by neměly tady s tou milicí mít problémy jako. Ano, invaze začíná, už je to tady, no. Hele, to opevnění, neopevnění, jsme na tom technicky, početně tak dobře, že to prostě není problém. A ano, Vbindak padnul. No a válka bude pokračovat, přátelé, zase příště, tentokrát v systému Isvira. Tak, a já se s vámi loučím, nashledanou.